Takže čaute lidi, to jsem já Hymuška, teďka jsem tady na procházce a teďka tady pojede vlak. Nějak to pištělo, takže očekávám takovou Regínu, nebo jestli nevíte, tak Regionová. Tam je 20 na náměstí Hrdinů a doufáme, že už to teďka někdy přijede. Že tady jede pryč 20 na náměstí Hrdinů s evidentním číslem 659. Tam vzadu je nějaká 302 na Olomouc autobusové nádraží. A jo, jsou to... Aha, takže už nemáme světlo. Jdeme dolů. A jsou to dvě Regíny spojené. A tady je 302. Kdyby jsem právě teďka v tuhle vteřinu mi to nedalo mobil na 15%, tak byste viděli, nevím proč, ale to hrozně často teďka jezdí prostě dvě dvojitý Regíny spojené za sebou. Jsem si říkal, že už tady rovnou můžou hodit prostě jednu trojitou, než tady dávat prostě dvě dvojitý, no. Ale to je pro dnešek všechno, nezapomeňte mi SMS a dát like, odběr a čaute.